Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Toto je ten slibovaný replay s T22, pokud jste viděli moji recenzi, pokud ne, tak to okamžitě napravte, je to video hnedka před tímhle videem. Tak jsem sliboval, že po recenzi vydám hnedka uh, replay, který učebnice, který učebnicově, učebnicově, neumím mluvit, který učebnicově demonstruje, jak s tím nostrem hrát. Mapa Castile je 50 na každý straně, a jsou to takové desítky, které jako nemají úplně málo armoru, jo. Hvězda, Leopard, vaše Zosmička, 113, IS-7, No, prostě uvidíte. Nebudu vám nic tady dopředu spojlovat. Já si myslím, že se máte na co těšit v této bitvě. Tak, pojedu klasicky na Mid, tady přes Boost, protože nějak nevím, kam bych s tím mestrem úplně jel, jelikož nemám příliš mnoho deprese. A tak se hnedka vydám tady někam poblíž k Ačku e, Budu doufat, že spot nějaký tanky, který budou krosovat z jejich báze na Cčko e, Což se mi, rovnou vám řeknu, nepovede Spotne se tady is 7 nicméně se spotne na takovém místě e, Kde si nebudu moc vůbec nic dělat Posunul jsem se tady teda blíže k baráku e, zkou Zkusil jsem si tu hodit reverzní side kdyby se něco jelo e, Každopádně um, Nic tady nejelo A proto já se teďka seberu a vlastně ty, ta, vlastně ty, nepřítele, toho nepřítele podjedu uh, jak by z druhé strany tohohle účka, nevím jak to nazvat úplně pořádně. A uh, budu tam zkoušet hrát uh, na down takhle jsem do těchto míst právě. Ale já jsem si uvědomil, teďka jsem si nějak uvědomil, ty vole, já si tu můžu udělat ten reverzák. Já si tu můžu udělat brutální reverzák, a co oni? Tak se tady hnedka poslal první ránu PTAčku, No a teďka tu pauznu. E, celá bitva, e, zdůraznuju opravdu, velká část bitvy se e, bude odhrávat z tohohle toho místečka, kde mám reverzní sidescrap takový, že mi nepřítel vidí, když si takovou dáme, když tu přímku protáhneme, tak to je úplně přesně, nepřítel mi vidí akorát tenhle ten extrémně nauhlovaný bok, tím, jak ještě stojím, e, jako by trošku, trošku nakloněný, když to vidíte, že jsem jakoby nakloněný trošku uh, trošku doleva, tak tím ještě zvyšuju efektivní hodnotu uh, pancíře tady dole to znamená, že tento stroj je opravdu je opravdu v této pozici neprobitelný pokud, pokud neudělám chybu anebo mě nezažne tří nebo do věže a tady budu stát prostě, tady budu stát, vidíte, že, že už mě cinkla je sedmička. No a mě tady budou dělat neskutečný problémy vany 113 ky hitama. Uh, nevím proč, nevím jak, ale je tomu tak. Jak uh, ta 113 mě cinkla pochopitelně, další bounce. Nevím, prostě tahle 113 nešla probíhat hitama do vany. Takže no, už mám 12 damage, uh, nějakých 300 spot a tím, že tady stojím a tím pádem i spotím, jinak tohle byla 268, tímto tě zdravím, ahoj. Uh, tak jsem za tuhle bitvu, tahle bitva nebyla úplně extrémně velká damageově, v recenzi rozhodně byly mnohem lepší bitvy damageově, uh, nicméně měl jsem tu i moc krásný spotting a hlavně ten nacinkaný damage. 113 opět zjistila, že ten stroj nelze úplně probít tak snadno, jak čekal a osmička taky. Ale teďka jsem udělal chybu uh, a zůstal jsem stát, uh, měl jsem se mrcasit a on mi trefil pravděpodobně věž. Což bylo velmi příjemný, e, nicméně teďka, teďka, e, jsem tu, nebo teďka už to štěstí na tu, na tu pene neměl, já jsem malinko zvětšil úhel toho boku, aby náhodou nedocházlo k tomu, že se přeuhlovávám a tím pádem by mě probíjeli, e, tady jsem konečně probil tu 113, e, ona mě cinkla e, a nicméně jsem tady bohužel začal dostávat z boku. Te, te, teďka jsem vocinkal ze předu, ze Takže mám 900 damage a přesně 5000 na cinkánu. Uh, ani nevím jak, uh, ale kdybych ty rány nenacinkal, tak už jsem třikrát mrtvý prostě. Uh, takže já jsem tady začal skys, uh, plácat to, to Kongo, to, neboli to konquerora. Uh, tak jsem ho tam začal rozebírat, on se mnou tak nějak nic nemohl, protože mi viděl pouze vanu pardon, pouze věž, vanu, vanu právě ne, vanu mi viděla až tady ptáčko. A to si stejně myslím, že mi asi stříl na vrchní plát, protože jak jsem zmínila v retenzi, vana tohoto stroje je extrémně silná. No a teďka to bude co vtipný, protože ten Conqueror bude, ten Conqueror bude teďka za, jo, jinak teďka nalevo se, nalevo se spotla Death Star -a, a Death Star -a se taky uh, odspotla, takže pěkně. Za malou chvilinku uh, bude přes ten most krosovat ten Conqueror a já mě ho bylo úplně líto, protože on, on se mnou nemohl dělat vůbec nic. A uh, ten Conqueror se objeví nějak teďka. Teďka se objeví. A budám to ráno. Uh, dám mu trek uh, zapnu si adrenalin a on asi už nemá ani opravy, tak jsem. Mu tady chtěla retrack, bohužel se mi to nepovedlo. No a uh, tady hlavně synknul, protože tenhle, ten úhel je prostě hrozně velký. Uh, pořád si hlídám to PTAčko, protože nechci zbytečně ztrácet HP, ještě mají naživo hodně tanků. Zatím to je docela plichta, uh, skoré skoro 3-3 nebo 4 tanky na každé straně. My teda vedeme na body, ale to se může velice rychle změnit. Nadvláda je docela nespolehlivá. Uh, takže tady jsem. Jo, tady jsem bohužel tu ránu do toho PTAčka failnul. On mi dal track, uh, takže mi nedal žádný damage. Takže tohle dobou mám 5750 natsinkanýho damage a nyní jsme začali prohrávat. Nicméně, hned to vyrovnáváme. A tady to PTAčko to hrálo dobře. Uh, on, on se nenechal baitnout a uh, hrál, to, hrál to bezpečně. Což uh, uvidíte, co se potom stane. Tak uh, tady mi někdo radil, nebo nám někdo radil, ať, ať, ať jdem do C, -čka, nicméně... Tadyhle se objevila ISM, já jsem prostě si musel ten damage farmit. Zatím mám jenom 3000 damage a, a potřebuji z té bitvy ještě víc. Takže jsem mi tady dal tránu, myslím si, že jít tady dám ještě druhou. Bohužel jsem úplně zapomněl na to PTAčko. Ta ISM mě teď trefila a PTAčko mi na bok a zabilo mě. Takže tuto bitvu končím s damage 3624. 3624. 5750 na Cinkáno, myslím 2800 nebo 900 Spotting tam bylo. Uh, tady stára, tady já jsem se už docela bál, že to že to prohrajeme. Uh, nicméně, tady stára zablatují sedmičku uh, a nyní to bude takový, že uh, nepřijde má Ačko a začínám teďka ještě kepovat Bčko, takže my uh, musíme kontra-kepnout. Kontra C, aby jsme neprohráli na body ale uh, asi to můžu trošku posunout a dojdeme k závěru, že tato bitva byla vítězná protože tady se teďka spodne pétáčko ta kde Star ho krásně smahne. Takže, takže tak 3600 damage M, jak, jak již jsem zmínil Uh, hráli jsme tři, hráli jsme v podstatě tři, hrála Estovka, hrál tady Star a hrál jsem já. Uh, moje efektivita střelby je úplně tragická. 23 rán jsem vystřelil, 19 trefil a pouze 13 penetroval, takže to je fakt špatný. 3,6 damage, 2,9 na spocenu, jak jsem říkal, a 5,750 na cinkáno. By the way, což uh, jsou hodnoty, kterých častokrát není lehký dosáhnout ani třeba s mauzem, nebo s něčím takovým hodně jako opancerovaným, vůbec to není opět ten tak. Vůbec. Tak jo. Takže já doufám, že se vám tato bitva líbila. Doufám, že jste byli z toho výsledku velmi překvapení, tak jako jsem byl já po konci této bitvy. Budu moc rád, když toto video sdílíte na nějaký vaši Discordy nebo Facebooky ať ho vidí co nejvíce lidí a co nejvíce lidí si o tomto stroji udělá obrázek, budu za to velmi rád. A taky můžete odebírat můj kanál, aby vám nevnikla další videa z mé tvorby. Nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream, protože jenom takhle se dozvíte jako první o recenzích a videích na úplně nové tanky, které ještě na YouTube neuvidíte. Takže tak, já jsem Xero. Toto by bylo všechno z tohoto videa. Moc krát vám děkuji za, sle za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj. A nezapomeňte se podívat na recenzi na tento stroj. A nezapomeňte být naladěný na pozdější fázi tohoto dne, kde vydám recenzi a replay s T95E6, což je druhý kolektorský uh, desítkový tank, který lze získat z eventu. Tak jo, dějte se moc hezky a ahoj.